Hey ho lidi, vítám vás u mého dalšího gameplaye, tentokrát to bude na Plants vs. Zombie Games of the Year Edition, která byla zadarmo na Originu před několika měsíci. A zahraju v tom, není to demo verze, ale je to plná verze. Budu pokračovat vlastně tam, kde jsem skončil ve svém hraní. V tomto gameplay pár misí zajedu, ještě si zapnu stopky. A tak to asi bude v tomto gameplay, takže zapneme si misi. Tak, náš dům, zombíci. Jinak v nastavení jsem ani nezapínal, protože tam si můžete maximálně dát full screen nebo do okna a změnit zvuk, hlasitost. Tak, a pouštíme se do hry. Vlastně v této hře je úkolem stavět rostlinky, které vám budou chránit vstup do toho domu. Vlastně taková tower defense, určitě znáte všichni tower defensive hry. Takže vybereme si, je noc, takže jsou nám sunflowery takzvaně skoro k ničemu. Takže budeme potřebovat sun mushroomy. Pak budeme potřebovat nějaké rostlínečky zadarmo. Pak tyto velké vstříkače. Pak budeme potřebovat možná repeatry. Repeatry střílí po dvou, takže jsou výhodnější než ty po jednom, co střílí, takže si je dám. A pak takové valnuty, co zabraňuje zombíkům, aby prošli skrz, budou to vlastně jíst a rostlinky je budou likvidovat. Pak nějakou záchranu v podobě cherry bomby. A ještě masožravku. Let's rock. Tak, jak jste si mohli všimnout, další dobu jsem opět nenatáčel. Není to z důvodu, že by se mi nechtělo, ale je to z důvodu, že mám málo místa na disku. Teď mám 50, teď jsem si uvolnil trochu, ale měl jsem 30 a to natáčet z 30 GB na disku není zrovna nejlepší nápad. Sakra, mohl jsem si vzít takový ten koš, že to zničí ty hroby, no nevadí. No a tudíž budu natáčet, až si uvolním místo, ale až bude škola, moc natáčet taky nebudu, protože jsem v maturitním ročníku a musím se učit na maturitu. Takže trochu problém další. Potřeboval sluníčka. Já jsem idiot. Žádné sluníčka mi tu nespadnou. Tak ještě jednou. Dlouho jsem tuto hru nehrál a zapomněl jsem, že prvně musím sunflowery, protože bez toho mi to jinak nespadne. No, co jsem tu hazel, ten Gravebuster jsem si můžu dát. 75. Tady. Tak. Let's rock, začnu trochu lépe, tak. Tak, prvně si musím dát takové sluníčka. Na sluníčka houby, které produkují tohle sluníčka. Tak, já jsem to zapomněl, já se omlouvám, ale jsem to další dobu nehrál. Tak. Brains. Tak. Vždycky dělám dvě řady. Slunečnice nebo houbiček. Tak. Takže pře školu budu točit, ale málo. Jedno video nebo dvě za týden, max ty dvě. Nejspíš, protože opravdu nebude čas na to, budu se muset připravovat na maturitu. A to
potřebuju. Potřebuju mít na to více času, že jo, na tu přípravu. Tak. Super. Jede to, jede. Sakra. První větší problém. Já jsem idiot! Já jsem to chtěl dát zpátky nahoru. Co uděláš, přeskočíš to? No, konečně máme velkou houbu. Zatím to zvládám, musím říct. Samozřejmě začne přituhovat, protože už to jde ke konci, už se to blíží. Tak. Tak, z ničeho. Jo, už je bez hlavy. Tak. Tak si tu dáme tady ještě. Jsem to dlouho nehrál, ty jsi už ty taktiky moc. Tak, je po něm. Toho by ho mělo zlikvidovat. No super, poslední vlna. Nejsem na ní ale připravený. Tady budu potřebovat. Nebo jsem to mohl hodit rovnou. Sakra. No super, ale přejede ho sekačka, takže jsem... Nebo radši si to tak zajistím. Dobře, to bylo fous. Dobře, máme nějakého dalšího. Boom, dom, speed, jo. Long range shooter that hides enemies near it. On se schová, když jsou nepřátelé blízko. Zajímavé, to vyzkouším. Odstřeluje z dálky, takže je dám do zadní linie, tak. Tak, pak ty, pak likvidátory, volnaty a záchranu. Let's rock. A ještě ani nevím, jaký let's play další natočit, protože teď mám dotočené skoro všechno, kromě Call of Duty samozřejmě. A tedy nevím, no. Co natočit jako další LP. Ještě s tou PlayStation jsem sliboval, to bude, nebojte se. Já jsem říkal, že dotočím kotku, ale pořád není, no, jako, nevím. Tak, z odstřelovače. Jo. Střelovač se vyplatil. Sakra, špatná linie, špatná, špatná. Tak, teď budu mít lepší taktiku, ale musím si taky postavit houbičky na sluníčka. Kdybyste měli nápad na nějaký let's play z počítače, tak klidně napište. Z PlayStationu to ještě se uvidí, kdy to vůbec bude. Ale na počítač nevím, co natočit teď zrovna.
Uvažoval jsem o Rogue Trooper, ale nevím. Ještě se uvidí. Tak. Tak, nahradíme odstřelovačem. Když asi jinou linii, ale to je jedno, tyhle zombíky zabijí v pohodě, dva. Tak. Tak ještě nahradím tady toho a můžu kompletně zabijet. Teď už budu dávat ty volnuty, tady do volných míst, tady v této linii mi budu dávat volnuty. Bače budu potřebovat trochu do dálky. Tak. Vlastně na Plants vs. Zombie bych mohl natočit, ale to bych prvně musel dojet, protože to je hodně dlouhá hra. Sám bych to prvně musel dohrát, tak. Tak, nahrazuju tady tyhle. Tak zlikviduju hrob tady. Peníz, ano. Teď bude huge, velká vlna. Tak, máme dalšího. Tady to je málo bráněné. Bráním, tak. Tak, tak si zlikviduju hrob. Tak. Tak. Už je bez hlavy, tak. Tahle vlna zatím jde. Musím uznat, že po té jedné hře, než se člověk do toho dostane, a pak už to jde v pohodě. Tak. Tak. Ještě už jsem nahrál, takže už budu dávat ty plivače takové. Tak. Tak. Já ještě nemám zabrano tam nahoře, tak to se budu snažit teď zlepšit. Tak. Rostou teď tenhle. Tak. Tak. Tady. Už bude. Tak. Penízky. Na co jsou? A jo, na rozšíření inventáře vlastně. Tak, ještě mi chybí pár. Abych měl plno. Ještě dva. Jo, ještě jeden. Tak, mám to symetricky všechno. Tak a teď vám přeruším srandu. Tak. A už se můžu jenom kochat, jak skončí tato mise, tak co to dělá tato? To bude nějak
nějaká mrazivá. Ještě si dám jednu misi a pak ukončím Gamiplák. Temporary immobilize on zombies on the screen. A tak to asi nebudu potřebovat. Tak. A to je nejlepší kombinace. No vlastně tu ani moc to odstraňovat nebudu. Tak. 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 Sakra, já jsem ho postavil zbytečně, jsem si mal druhou houbičku, no ale mám aspoň jednu. I s jednou se to dá. Zatím, i když možná později, nevím. No, konečně, tak. Brains. Sluníčka. 20, ještě jedno. Ještě jeden. Dobře. Tak teď se to tu už bude střídat. Tak. Krásně. Mám jednu řadu a pak budu už kupovat. Práva inventáře. Tak. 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 Teď budu uplatňovat stejné rozvršení jak minule. Velká houbička. Počkej, ty DJ Star. Nevím čo. Tak to bude. Zatím, než budu mít to víc. Tak. Jo, správně jsem to udělal. Zdržel jsem ho. Tak. Trochu jsem to uspěchal. Nevadí, už se to nějak rýsuje, ta obrana. Sakra, to je poslední vlna, sakra. A já nemám skoro nic. Disco. Potřebuju cherry win, sakra, rychle. Tak, to jsem udělal dobře. No, perfekt. Když se mi teď nevyplatí. Tak, zvládl jsem to, podívám se, co jsem získal za houbičku. Destroy a large area, leaving a crater in its wake. Jak se probudí, tak to udělá kráter a vybouchne. Je to levnější než cherry beer. Nebo prostě cherry možná.
Cherry Bomb, no, Cherry Bomb. Cherry Bomb. No. Almanach, no. Nic, nevadí. Takže to bylo pro tento gameplay vše. Zase měl asi blbosti, protože jsem dlouho nenatáčel. Naposledy jsem natáčel v červenci. A všechny videa, co byly pak v srpnu, byly předtočené, takže jsem nenatáčel měsíc. No, natáčel jsem nějak 20. něco července a je 29. srpna, takže měsíc jsem natáčel a už to chci právě spravit. Jako natáčel jsem, jako videa byly, ale jako nenatáčel jsem já. Videa byly, ale nenatáčel jsem. A teď v nejbližší době něco natočím, nějaký let's play zase. Takže se máte na co těšit, snad to teda bude, nevím, jaké to bude v tom 6. ročníku na střední, v maturitním. Uvidím, jak to budu zvládat a když to budu zvládat dobře, tak bude dost videí, více videí, tak. Takže to by bylo pro tento gameplay vše a v příštím videu. Čau!